Dobrý, návrat, pojď, hraje, hraje!
Jo? 50. minuta. Nádhera. Běž si to užij, jo. Dík. Jo. Děkuju.
Je, ty vole, tam sedělo. No, tak ty ses úplně zbláznil. Jo. No tak tam, tak pojď, vole. Ne, Natáč, tam už ty. Ne, Nugi, pojď, vole. A to velmi mnoho. Mladší, dělej. Jsi z toho dát poslední, tak seš včinu. Jo, já jsem před kamerou. Suvej, nalej, jsme si první. Dobře. Mo, to bude naspanej. Já upíčo. Mo. Protože já se nepostaví. Ty vají tam hovno vidím. Dali. Kokotina. Počkej, až to dožadu aspoň. Máte. Jo. Otoč. Hezky. Víš, jak je s náma dneska? Klaby jde, vole. Ty jsi zrcenej, vole. Klaby jde? Jo. Jak to? I klaby, i toky. Nevím, prostě jdou zahrad za nás. Do dolních chabrů, vole. A s kým? No s chábrama nějakýma. No a kdo ti tam veze? Já nevím vůbec, jak se tam jede, ale jde tam hodinu a půl, že MHDčkem. Já vůbec jsem nevím. Jak. Co? Jsem si jel jak. Co se mě vezla máma, nebo jako rodiče. A doufám, že mě jako někdo hodí, ale jsem Čech se tam do těch chábrů jede, takže doufám, že třeba jako... Nevím. Ty jdeš s tátou? Mm-mm. S kým jdeš? Ubram. Pičo, vole, jdeš do hajzlu, mrtko. Kurva, vole. Jdu piči. A tohle celý přestavět, ty jo. By bylo strašně moc, ty vole. Ty vole, chceš pochutnat, jo? To ještě dezert, kurva. Ježišku. Tvé mou, ty vole, ty mě takhle necháš tvé natáčet, jsem myslel, že jsi kámoš trošku, ty vole. Ne, já bych tam ještě do toho kašlal, vole. To nikdo nevadí. Dělej. Ne. To je autentičnost. Ne. Strašný zmrt, mou, ty vole. Hej, vole, my prohráváme, ale on zdržuje, vole. Tak jako ty vole. Nemá moc. Vole. Ty vole. Nic, vole. Nehraje vůbec, vole. Pánové. Kolik budeš platit za úbra, tak 2 kila, ne? 160. Máma ho založí. Ve mně se bude třepe ruka, jak je to těžký. To. Je to nějaké těžký, vole. To je naštěstí točil první, vole, taky. No tak dělej, vole. Ne, teda, já jsem točil. Ty kundo, vole. Co, já jsem točil podívat na fotbal. Ano. Výborně. A taky tam ještě nešel? Ne. Sedí. Nebo jak nebo bum. 15 minut. Je koliká hra? 15 sám. Jo, asi škoda, že hraje ten zápas, by se koukal na 4 celkem. Tak se koukej, vole. Nemůžu, vole, když mám zápas o tom. No. Co? No a co? Ty to nestihnu, že jo? V ti dolním chábrům hrajem? Hm. Dolní chábři. Ty píč.
To je soutěž, vole. Se kouknu na nominaci, ty vole. A teď vám nechybí moc, ne, ty vole. Nechybí, no chybí jako, vole, Liam. Ježíš, vole, ale stejně, to je obrana. Tak vole, v útoku nám chybí Honza. Ten má výhran kotínku. Zase, jo. Jo, kreten, vole. Dělal pičoviny. Fakt? Jo. Co dělal? Tak jen prostě nějaký pičoviny. Ani nejde, vole, jsem si normálně zemědl. Ten pravej back hrál za Duklu. Asi útočníka hrál za Duklu. Ten nejlepší. Jak vždycky jdeš do Sparty a začneš hrát tvoje úplně něco jiného. Jo. Fíla taky, vole. Ale vole. Jo, Fíla byl... Zálohu. A teď hraje, jo. To je Libovej, vole. Kapitán. No. Že je kapitán? Vím, že je kapitán. Borec, vole. To je silný jak svině. Jsem byl na tempu, jsem se jenom chvíle, jsem tady s ním pohledal. Píče. Kámo, to je hrozně dobrý, vole. Já to nechápu. Kámo, oni jsou úplně jinde. Tam je dobrá ta tyč, ty vole, hovno vidíš přes to. Kámo. Prostě je vidět ten rozdíl, vole. Prostě. Koukni se na Sajdu Čaj a koukni se na Filip. Nemůžeš říct takhle, vole. Prostě, vole, to jsou rozdíly jako svině. No taky je rozdíl jméno toho týmu. To jo, vole, vím, že se prezentujem, že máme dobrou mládež. Kýše, vole, to je taky, vole, blázen, ten jo, ten vůbec má hrát fotbal a už hraje zápas, vole. To je Magor. Zkus jí, vole. Hele. Třeba jaký kriče, ten vole, měl mít měsíc pauzu a měl mít, vole, dva. Už je tam klaby? Jo, tady. Už je tam tak 10 minut. To je divný, že tam šel brzy. Vole. Posral Kuba. To je ten, vole. On se jmenuje. Vole. Nick Demmer. Demmer, vole. On za nás taky hrál. Dla tempo. Do kapitána Bohemice. A vůbec nepřišel tak dobrý. On se hrozně zlepšil. Je prostě jenom velký, vole. Nemůžeš být jenom velký hrát za Spartu. Tak se koukej, vole. Tak koukej se teď zavneš jenom na něj třeba. Ale nemůže být prostě jako špatný, ale dobrý. Prohráváme, nebo já nevím, vole. Debil, vole. Hej, pojď nahoru. Může. Co? Tak co, vole? Souboj. Ty vole, ale je, vole. Jseš blázen. Záda máš, záda. Pojď. Záda. Ano, ano, kyši, záda. Kyši, záda, no. Tak podle mě se moc lidí na tenhle zápas koukat nebude. Tak tréně určitě, ale jako hráči, že jo. Pojď, vole. Tři nula? Už jo, no. Tak vole. Počkej, hovno. Vodní mají aut? Už to na něj kopnul, vole, si až prděl. To se posral. Co nerozhodčí, píská dobře? A. Spartan.
protože domácí.